Angelika je jedna z nejtalentovanějších pirátek, ale původně se měla vydat úplně rozdílnou cestou. Proč se stala pirátkou? A co všechno během svého života zažila? Na to se podíváme v dnešním videu, tak mu nezapomeňte dát like a jdeme na to. Angelika se narodila Edwardu Teachovi, který byl známý spíš jako Černovous a neznámé ženě. Ta ale zemřela a Černovous se rozhodl dát Angeliku do kláštera, protože sám nechtěl dítě vychovávat. Angelika tak strávila své mládí v klášteře, kde ji vychovávali jeptišky. Ty za péči dostávali pravidelně od Černovouse nemalé obnosy peněz. Angelice pak říkali, že její otec je vážený kapitán a námořník, který vyplul daleko za obchodem a svou dceru velice miluje. Nic jiného se Angelika o Černovousovi nedozvěděla a v konventu byla, i když se stala starší. V té době se chystala sama stát jeptiškou, ale to, jak všichni víme, nevyšlo. Klášter totiž navštívil Jack Sparrow, který si ho spletl s bordelem. Byla jsem nevinná a mužů neznala. Na někoho, koho jsem kazil, si prokázala úžasný znalosti. Angelika se tak kvůli své aféře s Jackem už nemohla stát jeptiškou, protože nebyla neposkvrněna. I když Jack později přiznal, že k Angelice něco cítil, tak se vypařil a Angelice tak nezbylo moc možností, co dělat. Rozhodla se stát pirátkou, v čemž byla velice dobrá. Angelika se stala mistrem klamu a byla ochotná zabít, krást i lhát, ale i přesto si udržela svou víru v Boha. Poté, co Jack získal zpět černou perlu, se s ním Angelika znovu setkala. Jejich vztah byl plný dobrých i horších dní. Spolu tak oba strávili večeře při víně, svíčkách a hudbě a také si dávali dárky. Jack tak například Angeliku obdaroval prstenem a na oplátku zase dostal krajku. Tato doba ale netrvala tak dlouho, protože se Jack s Angelikou neznámo proč rozešli a Angelika pokračovala ve svém životě pirátky. Už je to dávno, už jsem ti odpustila. Co? Že jsem tě nechal? Ne, já nechala tebe. Někdy před začátkem války proti pirátství se Angelika vydala za Tiou Dalmu a dozvěděla se od ní o pohanském rituálu a prameni mládí. Za všechny tyto informace nechala u Tii Dalmy prsten, který jí dal kdysi Jack. Když ale hledal truhl mrtvého muže, tak Jack u Tii Dalmy tento prsten našel a rozeznal ho jako ten, který Angelice daroval. Právě Angelika se pak neznámo jak dostala ke svému otci a stala se prvním důstojníkem na jeho lodi Pomsta královny Anny. Kromě posádky tak dávala rozkazy i zombí důstojníkům a až na její přístup k trestům byl s ní Černovou spokojen. Angelika, která pořád nestratila svou víru v Boha, se snažila zachránit duši svého otce. Zanedlouho se ale dozvěděla o něčem, co jí znepokojovalo o něco víc. Proviantní důstojník totiž pronesl věžbu, ve které Černovou zemřel rukou jednonohého muže. Černovou zbrzy zemře za 14 dnů. Rukou muže s jednou nohou. Edward Teach se tak rozhodl najít pramen mládí. Během jeho hledání narazil na černou perlu s jejím kapitánem Hektorem Barbosou. Díky Tritonovu meči Pomsta perlu lehce porazila a Černovou si pak spoutal do lahve. Během dalších přepadání lodí Černovous narazil na misionáře Filipa Swifta. Toho chtěl Edward Teach zabít, ale zabránila mu v tom Angelika, která nechtěla ublížit někomu, kdo měl blízko k Bohu. Navíc také věřila, že právě tento člověk by mohl být klíčem k vykoupení Černovousovy duše. Filip se tak plavil na pomstě, která se vydala najít Jacka Sparrowa, o kterém se tradovalo, že ví, kde je pramen mládí. Angelika se tak vydala do Londýna, kde začala pravděpodobně za pomoci Skruma nabírat posádku pod Jackovým jménem. Toho si samozřejmě slavný kapitán všimnul a nemohl to jen tak nechat být. Jsi jedinej pirát, který ho ženská může napodobit. To není zrovna kompliment. Při souboji Jack ale odhalil, že se jedná o Angeliku díky pohybu, který udělala. Pravý Jack tak falešného Jacka políbil, ale klid v tomto setkání moc dlouho nevydržel. Královské vojsko totiž vtrhlo do hospody kapitánská dcerka a Jack i s Angelikou museli uniknout. To se jim povedlo díky padacím dveřím a oba tak doplavali až ven z řeky. Tam se Jack zeptal Angeliky na pohanský rituál, ale dozvěděl se jenom o tom, že je k němu potřeba slza mořské pany. Rozhovor totiž přerušil zombí důstojník, který Jacka uspal vůdu šipkou. Angelika se tak mohla vrátit na pomstu, kde pokračovala výprava za pramenem. Mořskou panu Jacku. Angelika na lodi dál zastávala svou funkci, ale když se vydala do podpalubí, tak ji překvapil Jack. Tomu řekla o věžbě a také se jí podařilo Jacka přesvědčit, aby si myslel, že Černovous doopravdy není její otec. Zanedlouho poté Jack na lodi vyvolal spouru, o čem se Angelika dozvěděla, až když si k ní Jack chtěl lehnout. Naštvaná začala Jacka ve španělštině proklínat a málem ho i zabila, když hodila do dveří meč. Jack i Angelika ale oba pokračovali do centra dění a přidali se do boje. Angelika při něm byla zajata, ale zanedlouho byla zase volná díky Černovousovi, který spouru tritonovým mečem zastavil. Edward Teach se také chystal Jacka zabít, ale Angelika mu připomněla, že ho budou potřebovat. Černovou se poté vyrušil i Filip, kterého chtěl také zabít, ale v tomu také zabránila Angelika, která se bála o jeho duši. Ne! Jsi stejně drzá jako matka. Otče, prosím tě. Zase jsem zapomněl, proč tu ten misionář je.
Černovous tak nakonec potrestal kuchaře, který měl tu noc hlídku, a tentokrát nepomohly ani prosby Angeliky. Po vystřelení řeckého ohně následoval rozhovor, při kterém Jack říkal Černovousovi o tom, jaká je podle něj Angelika doopravdy. Tato všechno ale poslouchala za dveřmi a vstoupila do místnosti. Díky voodoo panence pak byl Jack donucen pomáhat pomstě k prameni a loď se tak vydala do zátoky pěn. Cestou ale Angelika Jackovi prozradila, jak přesně probíhá pohanský rituál a co je k němu potřeba. Také mu ukázala všechny lodě, které měl Černovou zavřené v lahvi, a to včetně perly, po které Jack toužil. Dohodneme se, Jacku? Angeliko, znám tě. Ty bys přece jen tak někoho o život neokradla. V zátoce se Angelika se svým otcem vydala nahoru na maják a později přihlížela bitvě mezi piráty a mořskými panami. Během té zasáhla jedna pana Angeliku, ale Jack ji stihl zachránit. Stejně taky zachránil životy řady pirátů, když nechal vybouchnout maják. Posádka nakonec jednu mořskou panu zajela, Angelika předala Jackovi jeho meč, který našla, a všichni se mohli vydat k prameni. Cestu vedl Jack za pomoci svého kompasu, ale zanedlouho narazili na rozbitý most. Černovous tak rozhodl, že se někdo bude muset vydat pro kalichy a zbytek bude pokračovat k prameni. Jack ale nechtěl jít a Teach hrozil, že zabije Angeliku, pokud neskočí. Jack nevěřil, že by Černovous zabil svou dceru, a tak proviantní důstojník připravil 6 pistolí, z nichž 2 byly nabité. Co probíhalo dál, všichni víme, a to, co Černovous udělal, Angeliku zaskočilo. Proto se i chtěla ujistit, že její otec měl přehled o tom, v jakých pistolích byly kulky. Černovousova odpověď však moc přesvědčivě nezněla. Výborně, otče. Ty jsi věděl, které byly nabité? Angelika nakonec ruskou ruletu přežila a stejně tak přežil i Jack skok do řeky. Posádka pokračovala dál k prameni, ale při cestě se rozbila nádrž s vodou, ve které byla mořská pana. Černovous nakonec svolil, aby ji nesl Filip, a všichni se tak dostali k jezerům v džungli. Tam Angelika přihlížela zdánlivému zabití Filipa a po jeho opětovném shledání se sirénou dala její slzu Černovousovi. Zanedlouho poté narazili na Jacka, který přinesl poháry, a posádku pak dál vedl do jeskyně. Na poslední chvíli Jack pronesl slova Aqua de Vida a otevřel tak vchod k prameni mládí. Pár minut po Černovousovi se ale v těchto prostorech objevil i muž s jednou nohou. Začal tak souboj, při kterém si Angelika se Skramem a Jackem přehazovali meče, slzu a kalichy. To ale skončilo s příchodem Španělů, kteří si poháry vzali, poškodili je a odhodili do vody. Když Španělé začali ničit pramen, tak využil Barbosa situace a sekl Černovou se otráveným mečem. Když to viděla Angelika, tak běžela ke svému otci a vytáhla z něho meč. Sama se o něj ale také řízla a na oba začal působit jed. Jack, který tomu přihlížel, začal hledat kalichy Kartagény a ty mu nakonec přinesla siréna. Jack tak přišel k Angelice a Černovousovi a řekl jim, ve kterém kalichu je slza. Černovous bez váhání vypil ten, který život dával, a Angelika po chvíli vypila vodu z druhého kalicha. Jack ale poté odhalil, že prohodil to, který kalich měl slzu. V ten moment se Angelice začala hojit rána na ruce a kolem Černovouse se začala točit voda a po chvíli z něj zbyla jen jeho kostra. Angelika začala Jackovi nadávat, ale na záchranu jejího otce bylo pozdě. Ty bastarde, jak jsi mohl? Tvůj otec tě zachránil. Třeba právě tím vykoupil svou duši, ne? Jack poté Angeliku svázal a dovezl ji na člunu na opuštěný ostrov. Angelika si stěžovala, že roky, které teď má, jsou ukradené jejímu otci. Stěžovala si také na to, že je svázána, ale Jack jí odpověděl, že je volná už půl hodiny a jen čeká na příležitost na něj zaútočit. To také v ten moment Angelika udělala, ale Jack jí zabránil. Zoufalá Černovousova dcera tak začala na Jacka pořvávat různé věty. Nejdříve se ho snažila přesvědčit, že ji miluje, poté mu říkala o pokladu a nakonec se snažila Jacka přesvědčit, že je s ním těhotná. Jack to všechno ale odmítnul jako lži a vydal se ke člunu. Angelika tak Jackovi řekla, že ho miluje, ale ani to nezabralo. Angelika se ještě pokusila vystřelit jednu kulku, kterou měla, ale ani člun netrefila a Jack tak odplul z ostrova. Angelice tak nezbývalo nic jiného, než sedět na ostrově a čekat. Během bezlavého koukání do moře ale spatřila voodoo panenku Jacka, kterou s úsměvem sebrala. Co s ní dělala, nebo jestli se z ostrova dostala, ale bohužel nevíme. Líbilo se vám video? Pokud ano a nechcete přijít o další, tak nezapomeňte na odběr. Budu také rád, když do komentáře napíšete, co si myslíte, že Angelika s voodoo panenkou udělala.